Hledáte moderní bydlení s perfektní dostupností do Brna? Mám pro vás byt 2+KK tady v Pohořelicích na ulici Znojemská. Má všechno, od klimy až po super balkon. Pojďte se se mnou na to podívat. Balkon pro váš odpočinek. Tak co na to říkáte? Za mě je to pecka. Zavolejte a domluvíme si termín na prohlídku. Těším se na vás. Vaše Martina.